Já jsem slíbil, že ukážu, jak správně nakreslit krabičku. Jestli se jako někdo usmívá, že nakreslit krabičku je strašně jednoduchý, tak má pravdu, je to jednoduchý, pokud se ví, jak na to. Protože ona není krabička jako krabička, těch postupů je několik. A ne všichni jsou v daný okamžik ten správný směr nebo ten správný postup. Jo? Já tady si pak otevřu víc záložek a na té krabičce si potom ukážeme nástroj analýza řezu. Moje velmi oblíbená funkce. A pro nás 3D tiskaře je, řekl bych, velmi důležitá. Tak, co se týče krabičky. Nejjednodušší způsob, jak nakreslit krabičku, je opět začneme skicou. Budeme kreslit krabičku o velikosti 8x12 cm. Takže vybereme si obdélník na střed, nakreslíme si obdélník a dáme rozměry 80 na 120 mm. Ano. Na výšku ta krabička bude mít třeba 10 cm, ať to máme tak nějak rozumný. Tak. Vytáhneme si to do prostoru. Nikam se mi ztratila možnost. Jo, tady, tak. Dáme 100 mm. Tak, a máme kvádr. No a teď, co s ním? Moment, já si tadyhle... Kde se tady... Ne, tady se nedá připínat, vlastně to je v tom... To je to. Tak, a teď je několik možností, jak tu krabičku vytvořit. Nejjednodušší způsob, nebo takový pro začátečníka, nejschopnější je tady si opět vytvořit skicu. Ano, na ní máme 8x12 a chceme, já nevím, 5 mm silnou stěnu, to znamená nakreslíme čtverec 70 na 110 mm, ano. A tohle to dáme odebrat. A odebereme to funkcí extrude. Ano. Kdy otočíme směr, tím odebíráme. Zvýraznilo se nám to červeně. Je to jedna z možností, tuhle tu funkci budete používat. Já to jenom ukazuju, aby bylo jasný, že nebo aby se ta funkce ukázala, protože tohle to je jedna z nejdůležitějších věcí, které lidi dělají, nebo začátečníci, ale je špatná. Jo? Tak a nastavíme 95 mm. Ano, minus 95, minus 95 mm. No a máte hotový nějaký box, nějakou krabičku. A proč je to špatně? Špatně je to, protože už s tím dál pracovat je hodně složitý. Jiná možnost, jak vytvořit tu krabičku, protože my budeme chtít samozřejmě u té krabičky zaoblit rohy, jo, srazit hrany, jo, a tak dále. A existuje způsob, jak tu krabičku nakreslit mnohem jednodušším způsobem a bude hned ze startu hezká a nemusíme se s tím srcat, jo, protože tady, když budu teď chtít zaoblit ty rohy, tak musím, nebo ty kraje, musím označit všechny ty kouty, jo, vytáhnout to nějakým způsobem, nebo to naopak srazit. Zbytečná práce. Mnohem jednodušší, já si tady otevřu novou skicu, takhle, no a to nemám, no to je jedno. Opět vytvořím skicu, obdélník na střed, 80 na 12, 80 na
120 mm. Ano. Opět si to vytáhnu do prostoru. Opět tu dáme 100 mm. Ano. Ale teďkon udělám jednu věc, a to, že si označím jako první všechny ty rohy. A budu je chtít zaoblit. Použijeme funkci zaoblit. Ano. A dáme radius 10 mm. Ano. Tak a teďkon co s tím spodkem, protože my chceme mít ten spodek. Spodek by šel zaoblit a dalo by se to použít, pokud bychom to používali pro SLA tisk nebo CNC obrábění. Pokud ale používáme FDM tiskárnu, čili na klasický filament, tak je to hodně špatná volba. Vysvětlím proč. Ukážu, když dám tykon zaoblit, označí se mi automaticky celý ten obvod, pokud tady není nikde ostrý roh. Jo? Nebo není nějaký problém. Když dám 10 mm, ano, uděláme to za oblí, ale problém bude při tisku v momentě, kdy tiskárna začne tisknout druhou vrstvu. Jo? Všeobecně známá věc je, že bezpečný úhel, co se týče šikmých stěn a tak dále, je 45 stupňů. Samozřejmě tiskárny zvládnou třeba 60, zvládnou i 70, ale bezpečný úhel je 45. A to z toho důvodu, že, a teď je jedno, jestli tiskneme tryskou 0,2, 0,4, 0,6 nebo 0,8, každá ta tryska při tom tisku má určitou výšku vrstvy a určitou šířku. Nejpoužívanější pro nás je 0,4 tryska, čili vrstva 0,2 při standardním tisku, samozřejmě nastavit 0,12 a tak dále, ale šířka té extruze je 0,4 až 0,45 mm. Ano. A problém není tady v těch místech. Problém je hned v té druhé vrstvě. Ta první se vytiskne správně, ale ta druhá díky tomu, že tady je nulový úhel, nebo skoro nulový úhel, jo, tak se položí v podstatě těsně vedle a většina té vrstvy, té krajní vrstvy, která tvoří vnější stěnu, tak leží ve vzduchu a začne se bortit. Ano. Samozřejmě, někdo řekne, můžeme použít podpěry. To ano. Jenomže ty podpěry se nám budou lepit na tu stěnu a bude to ve finále vypadat hnusně. Pokud to tiskneme z ABS nebo z ASI, dejme tomu, dá se to ještě zabrousit a vyhladit. Ovšem PLAčko nebo PG se brousí dost blbě. Opět všeobecně známá věc. Někdo může navrhnout, ano, tak použijeme jiný materiál na podpěry, běžně PLAčko, když tiskneme PG, nebo PG, když tiskneme PLAčko. To můžeme. Jo. Není to asi problém pro někoho, kdo tiskne z materiálu do 300 kg, i když i tam bych řekl, že to je škoda, že to je zbytečný plýtvání matrošem, protože tady vlastně budete mít ty podpěry až někde do téhle výšky, jo, a bude se tisknout v každé vrstvě, ta kontaktní vrstva. Ale když si vezmete, že máte materiál třeba za 700 kg, jo, průšamen, plasty mladeč a spousta dalších, tak už mi to přijde i na takovouhle krabičku jako hodně velký plýtvání materiálem. Takže mnohem jednodušší je toto trošičku očůrat. Tady se můžeme vrátit zpátky o krok. Ano, vidíte, to je další z příjemných funkcí, můžete se takhle vrátit o krok. Ten krok rovnou smažem, protože co s tím. A použijeme funkci zkosit. Použijeme funkci zkosit a zkosit dáme 5 mm. Může být. Vy si řeknete, no jo, ale já to nechci zkosit, já to chci zakulatit. Ano,
zakulatíme, a to tak, že zakulatíme pouze tuhle tu horní hranu. Dáme za oblit a myší si takhle zaoblíme tu hranu. Může být. Vypadá to mnohem líp a pro nás podstatný je, že ta druhá vrstva začíná s úhlem 45 stupňů, ne s nulovým úhlem. Ano? No, ale furt to máme ten kvádr, u kterého v podstatě, jako co s tím, no jednoduchý, na to použijeme další funkci, a to je shell. Dáme shell, chtěli jsme stěnu, jsme říkali 5 mm, 5 mm silná stěna, a je tam. A vidíte, máme nejenom 5 mm silnou stěnu, ale funkce shell nám kopíruje veškerý zaoblení, skosení a tak dále. Čili už se nemusíme srcat s tím vnitřkem to, co by se museli dělat právě u téhle kostky. Jo? Velice jednoduchý. Já vám to ukážu schválně na téhle, pokud tadyhle si vybereme všechny čtyři kraje, dáme za oblit, dáme 10 mm. Ano, vidíte, že tady už je ta stěna mnohem slabší. Samozřejmě můžeme to nějakým způsobem dohnat, jo, a to, že si vyznačíme všechny ty kouty. Další. Ještě jeden výběr provádíme levým tlačítkem a stisknutou klávesou Shift. Ano. Dáme opět za oblit a tady to tentokrát vytáhneme. Jo. Dá se. Dáme OK. Jo. Ale stejně tak musíme potom udělat ten spodek. Opět vytáhnout. A vytáhneme to o 5 mm. Asi. Nevím. No a ten spodek dáme zkusit. Říkali jsme zkosení, kolik jsme říkali zkosení, 5 mm zvenku a 16 bylo zaoblení. Tak. Jo, v podstatě máme udělaný ten samej tvar. Jo. Tu samou krabičku, byť není tak, je tam trošičku rozdíl, řekl bych já. Ale rozdíl bude hlavně někde úplně jinde. A to je to, proč říkám, že by bylo dobré se to naučit tímhletím způsobem. Tady totiž použijeme funkci analýza řezu. Vybereme si plochu. Podívejte se. Ano. Po celé krabičce máme stejnou sílu stěny. 5 mm. Když to samý uděláme u téhle krabičky, použijeme použijeme analýzu řezu. Opět vybereme plochu. Jo, tak vidíte, že to nemáme po celý stejný. Tadyhle v těch místech je to silnější. To je ten lepší případ. Jo, ten horší případ je, že naopak v některých místech ta krabička je hodně, hodně slabá. Jo, s tou funkcí analýza řezu si můžeme hrát, můžeme takhle přejíždět celou tu krabičku, zjišťovat si. Tam to funguje v podstatě u jakýhokoliv objektu. Jo, kontrola vlastně toho. Pokud si odkliknete ano a potřebujete to vrátit zpátky, tak opět analýza řezu, opět si dáte, klepnete na tu plochu a vytáhnete ji zpět.
Ano. A dáte OK. No, takže to je taková jednoduchá věc, která k vytvořit prostě nějakou krabici nebo nějaký box. Samozřejmě je dobrý mít nacvičený nějaký postup. Doporučil bych jednu věc, a to pokud něco chcete kreslit, tak z začátku i u těch jednodušších věcí se napsat, co vlastně chcete kreslit, normálně na papír, napsat si k tomu rozměry, co chcete dělat, to znamená, jestli chcete zaoblit rohy, jestli budete něco dělat dál vevnitř, jestli to zůstane takhle, jestli tady někde budou v těch místech, v těch stěnách budou nějaký otvory a tak dále. To si všechno napsat, rozepsat si tak zhruba nějak postup a teprve potom začít tvořit. Jo. Samozřejmě můžete kreslit i z hlavy. To je jako volná tvorba, žádný problém, ale osobně bych začínal tím nákresem. Jo, hlavně u složitějších věcí si myslím, že to je velice dobrá věc. My tady máme historii a jak jsem říkal, my se můžeme v té historii vracet zpátky a upravit třeba poslední krok. Stejně tak, když tady změním rozměry třeba toho vysunutí a změním ten rozměr na 50 mm místo 100. Hergo, co já to tady píšu? Tady hledáme 50 mm, jo, tak jenom změním rozměr a opět už se mi přepočítají všechny parametry. Tohle z toho ale nejde vždycky. Pozor, jo, můžete mít na ten určitý parametr, na tu výšku třeba vázanou nějakou jinou funkci a už s tím může být problém. Ale máme tady tu historii, můžeme upravovat. Jsou programy, donedávna třeba Shaper 3D neměl historii. Jo, ten program vypadá velice hezky, je i poměrně svižný. Problém byl, že neměl historii a po dvou hodinách kreslení zjistí, že v 15. kroku nebo 16. jste udělali chybu a nemáte se k tomu jak vrátit, tak můžete začít znova. Je fakt peklo. Jo, to není zrovna příjemný zjištění. Takže dobrý si právě dělat ty nákresy, náčrty předem, než začnete něco tvořit. Jo, takže tohle byla funkce, jak nakreslit krabičku a hlavně teda funkce analýza řezu. Jo? Jinak, jak říkám, obecně doporučuju pro ten spodek, pro tu spodní vrstvu nebo spodní hranu nedávat zaoblit, ale první zkosit a pak teprve na tu horní hranu toho zkosení aplikovat zaoblení. Jo? Není to tak úplně dokonalý, že by to bylo krásně zaoblený ve všem, no, ve všech směrech, ale vypadá to mnohem líp a i potom esteticky potom jako ten finální tisk vypadá o dost líp, než když to máte odrbaný, vorvaný a je to prostě, je to hnusný. Tak. No a to je asi všechno.